Ach ne, zase už 0 dolarů, jo. Podívejte se na to, dáma pánové. Máme tady znova 0 dolarů, ale dneska jsem se rozhodl, že se pokusíme za 24 hodin vydělat 100 milionů, jo. Což si myslím, že je docela impossible úkol. Takže začínáme v 7 hodin, což znamená za 3 minuty, jo. Jdeme na to, dáma pánové. Ale vy mezi tím hoďte určitě like a my teď začínáme, jo. Odbyla nám 7 hodina a naším cílem je teda vydělat 100 milionů dolarů za jeden jediný den. Hned tady máme teda první možnost, jak vydělat nějaký peníze, jo, podívejte se, tady máme nějaký byt, nebo co to je nějaký byt, ok, tak jo, budeme se podívat dovnitř a do garáže se úplně nedostaneme, tak počkejte, musíme nahoru, jo, ale spěcháme, jo, protože 100 milionů je 100 milionů, jo, minule jsme dávali 10, mám pocit, ale to nebylo ještě úplně ono, jo, takže pojď, Franklinne, výborně, sprintuj až nahoru, zatím seš chudej jak kostelní myš. Dobrý přirovnání, atlete. No a podívejte se, dáma pánové, máme tady první byt. Je tady teda rozmístěných takhle pár bytů, který třeba můžeme vykrást. Tamhle máme pána, který si dělá něco dobrýho k jídlu, ale podívejte se na to, co máme tady. OK, tady jsou nějaký klíčky, sebereme klíčky. Bum, dobře, máme klíčky. Co tady máme dál, jo? Co když ho sundáme, ukáž? Bum, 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 bum. Pojď, kámo, a bum, yes. A dobře, to se úplně nevyplatilo, to se úplně nevyplatilo, ale podívejte se, tady vzadu je ještě nějaký trezor, takže bum, sebereme. A potom se teda podívám, kolik jsme nagrandili peněz. Hele, já jsem sebral nějaký klíče, to by teoreticky mohlo být od té garáže, takže jdem se rychle podívat dolů. Pojď, kámo. Ježišmarja, sprintuj pro boha. Tak, dobrý, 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 pojď, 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 pojď. Oh yes, garáž je otevřená a to je všechno, jo. Kámo, počkej, tady něco sebereme, tak výborně, nasedneme, je tady, vážně tady není nic lepšího, jo, tak to se trošku bojím, kolik bylo v tom lootu, rychle jdeme pryč, ale já potřebuji něco lepšího, tohle to je hrozný, tohle to je normálně úplně nejhorší vozidlo, který jsme si snad mohli vybrat, podívejte se na to, ty krásu, co teď, oh je, oh, ne, kámo, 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 já jsem se převrátil, dobrý, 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 zpátky na trasu, výborně, nic se neděje, jo, jenom jsme si malinko, bychom si zlomili vás, ale to nic není, jo. Kámo, slepá, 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 slepá. Tak, živý o mě nedostanete. Bum, nazdar. Oh yes, to bylo akční. Pane bože, to bylo tak hrozně akční. Jdeme, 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 jdeme. Já hlavně nemám žádnou zbraň. Počkejte, zkusíme zabít tady toho dílera. Bum. Kámo, jak on si... On si se mnou prostě poradil, jo. Výborně, zabili jsme ho a měl u sebe zbraň, takže aspoň něco pozitivního, jo, ty kraso. Ne, to není možný, hele, tady se schováme, jo, tady se schováme, tak, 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 tady, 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 v klídečku se tady schováme, no, dobře, neschováme se na moc dlouho, tak, mě si nevšímejte, já si tady jenom nasednu rychle do auta, tak, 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 a jedeme pryč, jedeme rychle pryč, protože tohle to nebude dobrý, ale, oh yes, pane bože, já normálně utíkám tý smrti, tak, tak, jo, posledních pár kroků je fakt jako těsný. Každopádně už máme 10, ale ne. Prodělavíme tady policajtům kola, tak super. Oh, kámo, co to děláš, pane bože, máš spolupracovat, máš trošku spolupracovat a jdem dovnitř, jdem dovnitř. No to není možný, no to není možný. Tak, dobrý, jsme tam, jsme tam, jsme tam. Zbylo nám fakt jako málo hápek, ale dobrý, zvládli jsme to a jdem se podívat, kolik tam bylo peněz. Jo. Máme 15 milionů dolarů, bylo tam 15 milionů dolarů. Na mapě jsme našli nějaký notebook, takže jestli jsme náhodou v tom basementu, jestli jsme tam neukradli, počkejte, kde byl ten notebook, tak tady to je. Tak tady to je, tady to je, tady to je, jo. Takže, hele, jestli jsme tam náhodou nenašli nějaký právě laptop, přes který můžeme hackovat, tak vyzkoušíme to. Ale vypadalo to, že tady, oh yes, dokážeme tady něco udělat, tak pojď, kámo, co se tady bude dát dělat, ok, e to start hack, dobře, hack started, a co teď bude následovat, jo, já jsem fakt zvědavej, protože hack finished, ok, kolik nám to dalo, 289 tisíc, nebo 2 miliony, oh yes, jenom, jenom 289 tisíc, to není úplně dobrý, ale hele, vezmeme hamra a jedeme dál, protože zatím jakoby se nám to poměrně daří, jo, míříme dál a zatím teda, jak říkám, jo, máme 15 milionů 300 tisíc dolarů, což je ještě poměrně málo peněz, jo. Co si bude, jako dobrý, není to málo peněz, ale rozumíte, na naše poměry je to dost málo. Teď jsem se rozhodl vydat se do Madrazova sídla, pokud na Madrazu Franch, a tam se mají nacházet nějaký cenný obrazy, takže se na to rozhodně budeme podívat, ale pojď, kámo, dělej, zařaď, zařaď rychle. Okej, hele, tady podle mě budou nějaký gardi. Jo, jsou tady gardi, tak jo, kámo, pojď, musíme to rychle vykrást, jo. Musíme to rychle vykrást, tak. Hele, jakmile to zkazíme, tak instantně máme 5 hvězdiček, jo. Těch 6 úplně nějak jako nefunguje, ale... Hele, tady jsem někoho viděl, tady jsem někoho viděl, ale ne, teď to vypadá, že zalezli dovnitř. Jdeme na to, dáma pánové, takže začínáme tenhle ten heist. A máme tady teda dva gardy, který budeme muset sejmout.
Tak počkat, opatrně. OK, tamhle jeden, boom, krásně, tamhle je druhý, šup, super, dobrý, hele, gardi by měli být eliminovaný a my jdeme rychle vzít obrazy. Oj, že bychom tady měli nějaký originály od Moneta. Tak pojď, kámo, uřízni to a řekni mi, kolik dostaneme za takovýhle nádherný obraz, jo. Možná tam bude malinko srážka toho, že to takhle uřízneme, ale to by asi nemělo vadit, ne? Furt je to plátno, takže pojďme se podívat, kolik dostaneme za první obraz a kolik to bude, prosím, hodně. Tak co, kolik? 6, cože? OK, tak jo, počkej. Tak tohle to normálně nabírá novej smysl, jo. 6 milionů za jeden obraz. Ty krása, to je slušný. Ono se to zaseklo, ono, hej. No to snad ne. OK, dobrý, hele, tak, máme 15 milionů, Ježíši Kriste, to je peněz. Proč ty ses nedal na nějakou architekturu, jo, Franklin? Nemusel jsi tady krást obrazy a mohl jsi mít úplně nádherně, takže pojď, kámo. A kolik máme peněz? Takže máme zatím 23 milionů. Kradneme si další obraz a letíme pryč, protože tohleto zase nesmíme úplně zdržovat, jo. Takže máme 33 milionů. Ježíš, to je loot, to je hrozný loot. My jsme ani nedostali hvězdičky, což se docela divím. Jo, možná protože jsme je dokázali sejmout v nějakým dobrým časovém limitu. Takže hele, máme 15 milionů 289. Pojď, nasedni do auta, jo, dobře, to si budu muset malinko ukrást, to nevadí, ale máme 33 milionů, musíme jet 3 míle daleko, kolik máme hodin, ty kraso, 15, oh, někdo zjistil, že máme ty obrazy, kámo, tak to si ze mě, no jasně, ještě tady na letišti, no to je úplnej blázen, jo, podívejte, co to, ne, kámo, nech mě, ale no tak, kámo, to bychom se nekamarádili. Tak dost, dobrý. Dokázali jsme ho dostat, ale... Oh, počkej, tamhle jsou další, ježiš, to nechci. Dělej, přidáme ty obrazy a jedeme pryč. Dobrý, tady odbočíme. Ne. Dobrý. Hele, to bylo těsný, jo. Tohle to bylo hodně těsný. Hlavně, ať se nic nepodělá. Tak, dobrý, dejte mi 33 milionů, všechno v klidu. A máme právě teď 48 milionů. Tohle to ne. Ona mi normálně chce zrušit heist, jo. To nepůjde takhle. Dál tady máme letiště, přes který můžeme teda odletět pryč. A to mám pocit, že je taky heist. Takže budeme se na to podívat. Koupíme si letenky a se zvědavej, kolik stojí letenky. Tak, dobrý. Take a plane to North Yankton. OK, tak jo, dostaneme se do North Yanktonu. Tohle to začíná být velmi zajímavý. Tady máme náš tým, který můžeme použít. A co to tady máš? Guns to stick up. OK, takže to nás bude stát 150 tisíc. A to asi uděláme, no. Tak jo, uděláme to, OK. Takže zaplatíme se tady Magory, aby jeli s náma. Podívejte se, kolik máme hodin. A ještě nám chybí 50 milionů. Ježiš, no to ne. To nezvládneme, to nemůžeme zvládnout. Jasně, oni nám to zařídili tak, že borci už nám to tady připravili takhle krásně. Dobře, jasně, takže nám unesli nám tady sekuritáky a my můžeme směle, vesele vjet prostě do banky. Vjedeme tam a doufujeme, že se nás teda nikdo takhle nevšimne, když jsme v tom autě. A pojďme tam, pojďme dovnitř, jo. Tak, opatrně, výborně, teď doufujeme, že se nic neskazí, jo. Jestli se nic nepodělá, tak je to všechno v pořádku a dopadne to dobře, takže pojďme na to, kámo. A výborně, najedeme sem, takže park, jasně. Máme obyčejnou pistolku, kterou máme už od začátku, já jsem si prostě nekoupil žádný zbraně, jo. Já jsem taky frajer teda. Tak, dobrý, hele, vstoupíme dovnitř a pojďme na to. Head to wall, že by mě nechali, možná tím, jak jsem přistavil to auto, tak mě nechávají jít dál a uvidíme, no fakt, že jo, vypadá to, že nás nechávají dál, takže vstoupíme do trezoru a rychle si to tady vykrademe. Tak výborně, dělej, vylutuj to, kámo, dělej, no, pojď, to bude hrozný ranec peněz, teda doufejme aspoň, já doufám, že to bude hrozný ranec, tak, OK, máme opustit trezor a nejsem si teď úplně jistý, jestli jakoby půjdou po mně nebo nepůjdou po mně, tak ukáž, co, nechaj nás jít. Bribe the security guard, OK, jasně, máme podplatit. Máme tady podplatit místního sekuritáka, takže není vůbec žádný problém. Tak, kámo, hele, nazdar, tak, za 50 tisíc tě podplatím, výborně, doufám, že se mi tohle to vyplatí, jo. Tak, super, leave the bobcat, výborně, máme se už dostat jenom do unikového vozidla, každopádně tohleto jsme zandali úplně nádherně a bylo to smooth, jo. 68 milionů, OK, takže 20 milionů máme v kapse a už nám zbývá, pokud správně počítám, 32 milionů, tak hele, s dovolením, já si počím tvoje auto, jo, tak výborně a potřebujeme je dál, jo. 32 milionů, kde to ještě vezmu? Další způsob, jak vydělat nějaký peníze, je ukrást tady exkluzivní auto, ale vidíte, že předním vchodem to úplně nepůjde, protože nechceme na sebe hned upoutat pozornost, takže hele, zkusíme to vzít v zadním vchodem a já mám pocit, že tady to někde půjde, jo. Jestli to nepůjde, tak se normálně omyju, ale počkej, tak pojď, kámo. Výborně, tudy to, hele, tady je dokonce nějaký auto, ajajaj, tady je borec jeden. Tak, já tady jenom tak procházím, jo, mě si vůbec nevšímej,
Tak, hele, zkusím to vzít napřímo a no jasně, tohle nevyšlo, jo, tohle to úplně nevyšlo, takže pojď kámo, nasedni do toho bavoráku a jedeme pryč, máme 5 hvězdiček, takže to se úplně nepovedlo a každopádně máme nádherný bavorák, je to snad M8, pokud se nepletu, ukažte vevnitř. Oh yes, podívejte, jak to tady vypadá. No to je nádhera, ale teď už potřebujeme jenom se třeba s policajty, který se třeseme klasickým způsobem, ne jinak, než tím, že zajedeme do tunelu, jo, boom, tak, super, opatrně, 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 dobrý, zvládáme to, jo, hele, lidi, zvládáme to docela, si myslím, příjemně, dáme tunel, protože to je tady prostě náš šlágr, jo, tunel se nám zatím po každý osvědčil, ale on je na druhé straně, no to snad ne, tak, výborně, tady to takhle proklusáme krásně a je, tamhle je kolona, ale tam už my se nedostaneme, protože jedeme klasicky do našeho tunelu a, jasně, klasicky se nám to tam nepovedlo vjet, tak, dobrý, hele, kolik máme hodin, kolik, tyjo, už máme, dáme, pánové, necelých 7 hodin, to vůbec není, cože, kudy jsem spadnul, ne, no nic, ale jedeme do tunelu, jo, tady to není bezpečný, jak tam spadnul, no to snad ne, ale tak jsem auto opravil, setřásl jsem policajty a koukal jsem, že auto můžeme prodat za 10 míčů, takže dohromady bychom měli 78 milionů a to furt nestačí, jo, to furt nestačí, takže musíme teď jet, prosím vás, pojedeme teď na stadion, ne na stadion, do takový té opery, kde se koná nějaký jakoby obrovský koncert, ve kterém můžeme ukrást nějaký soukromý data, necelý 3 hodiny ráno a už se blížím, počkej, tady to radši necháme, jo, tady to necháme stát, to jsem se zase trošku ulít, jo, takže jdeme se podívat, jak vypadá tam ten koncert a hlavně, co tam máme dělat, ukažte, počkej. Bum, bum, bum. OK, tady to vypadá. Ojoj, no to si dělá, že mě srandu. Velmi působivý koncert. Tamhle dole jsou dokonce, tamhle dole je obecenstvo. Sice kdybychom tady samozřejmě byli v realitě, tak už jsme na všech kamerách, které tady jsou, takže to by nebylo úplně výborný. No ale my se teď potřebujeme dostat nějak do zákulisí. Já si myslím, že to tam bylo vepředu. Popojedeme naším autem tady po schodech. Sice tomu asi úplně nedáme na tlumiče a tak podobně. Mu nedáme úplně nádherně zabrat, ale to tady dáme, pánové. Sice asi dostaneme hvězdy, ale to nevadí, protože prostě pospícháme, takže jdeme na to, bum, musíme jít rovnou, tak já vím, že to nebude to úplně hezký, ale dobrý, hele, ono možná, jak jsme tady, počkej, kam nás, počkej, tady jsme na pódiu nahoře, to nechceme, každopádně, jak jsme možná to odstartovali, tak všichni utekli už, takže jdeme se podívat tady a bude tady někdo nebo nebude, bum, dobrý, hele, a tady to možná vypadá, že to je ono, ukaž, yes, musíme na zpátek, jo, musíme, tyjo, na zpátek, já vím, jak to, ty krása, ale teď my tam máme auto, ježíš, jak já tohle udělám, podívejte se, normálně tady skočíme, to bude jak z akčního filmu, jo, skočíme, jo, oni tady o mě nevědí, tak to je geniální, jak je tady ta střecha, tak oni o mě vůbec nevědí, že jo, a nemůžou mě najít, podívejte se na to, no to snad ne, máme 89 milionů, dokázali jsme se třást, teď jenom stačí se skočit někde dolů, aby jsme se nezabili, což si myslím, že taky bude jakoby výkon, ale pojď, jest tady tak, výborně, dobrý. Super, dámy a pánové, máme prodaný auto, ale podívejte se, máme 640, poslední naše šance, je tenhle ten obchod, ale ne, mě zmizela zbraň, no to snad ne, no to snad, no okej, okay, hele, musíme to vyzkoušet, jo, musíme to vyzkoušet, sice nemám zbraň, ale zkusíme získat od toho garda nějakou, tak pojď, prosím, boom, yes. Yes, ne, tak dej mi zbraň, to nedopadne dobře, dámy a pánové, tohle to je špatně, kde máte zbraně nějaký, ne, tak, a tohle jsme nezvládli, náš balance je 99 milionů 200 tisíc, takže bohužel jsme to nezvládli, ale myslím si, že to mohlo být dost zajímavý video, takže pokud se vám video líbilo, určitě tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno, mějte se krásně a čau.